Dobrý den, jmenuji se Martin Zuzaňák. Ze společnosti Kopos Kolín si v dnešním videu představíme nové bezhalogenové krabice. K dnešnímu videu jsem si pozval svého kolegu, produktového specialistu Jirku Němečka. Ahoj Jirko. Ahoj Martine. Ty jsi nám přinesl ukázat krabice do dutých stěn. Vidím zde standardní řadu, žluto-bílou, a zde jiné barevné provedení. Přecházíme snad na novou barvu? Nepřecházíme. Tyto krabice, na které jsme zvyklí, zůstávají. Ano. To je nová řada krabic. Tak a v čem je teda ten zásadní rozdíl, když pominu tu barvu? Ten zásadní rozdíl je v použitém materiálu. Tady se pohybujeme v bezhalogenovém materiálu. Slyším bezhalogenový materiál, tak jaké je jeho určení? Kam používáme tyto krabice? Ten bezhalogenový materiál se používá v prostorách, kde je zvýšená bezpečnost osob a majetku. To znamená všude tam, kde se shromažďují lidi. Takže ty vlastnosti toho materiálu, například třeba v případě požáru? Tam je ten rozdíl, že v případě toho požáru ten bezhalogenový materiál neprodukuje žádný toxický kouř. Zatímco ten běžný materiál, který slouží a budeme ho všichni používat dále, tak nějaký toxický kouř přece jenom produkuje. Takže jde o speciální prostory. Ano. Většinou je to teda předmětem projektu. Ano, přesně. Víme, kam s ním. Pokud si vezmu naší standardní krabici, co se týká zkoušek, jo, který známe, žhavou smyčku, samozhášivost, co se týká třeba nástrojů pro montáž, je v tom nějaký rozdíl? To zůstává naprosto stejné. Ten montážník, který je zvyklý používat nástroje na tyto krabice, ano, bude používat i zde. Takže to Takže je stejné. Probíhá montáž úplně stejně. Co se týká zkoušek? Co se týče parametrů, jako je žhavá smyčka, vzduchotěsnost, ano, zvukotěsnost, ano, 69 decibel, útlum, všechno to zůstává stejné. To znamená, je to čistě jenom o tom materiálu a o té bezpečnosti v těch shromaždištích lidí. I použitelnost, ano, do hořavých materiálů. Ano, přesně tak. Jsme zvyklí, že máme náhradní díly, jako jsou šroubky, jako jsou patky, případně víčka. To zůstává také kompatibilní. V případě těch víček jenom musíme dbát na to, abychom použili víčka bezhalogenová. Zase, aby jsme dodrželi tu čistotu té řady bezhalogenové. Jak to vypadá s dostupností? Jsou to novinky? Tak kdy a kde je můžeme koupit? Novinky, které právě teď uvádíme do prodeje, to znamená, teď je naskladňujeme, máme je už připravené k prodeji. Počty balení v krabicích? To také zůstává stejné, tak jak je zákazník zvyklý, takže v tom se nic nemění. Skvěle. Tak já ti poděkuju za tvůj čas a budu se těšit u dalšího videa. Taky díky, naschledanou.